Osobně si projít celou dokončovanou stavbu víceúčelové městské stezky Bohemia Stará Ovčárna v Sokolově se rozhodli zástupci města. Projekt spojí největší městské panelové sídliště s centrem a další významnou cyklostezkou přes areál zdraví, která vede až na koupaliště. V tom areálu zdraví se budou potkávat dvě cyklostezky. Jedna stávající, která vede podél Lopského potoka a je opravdu velmi využívána jak cyklisty, tak samozřejmě také pěšími. Ta druhá cyklostezka nebo víceúčelová stezka, to je přesný název komunikace, na které stojíme, tak ta bude napojena v příštích dnech. My v současné době pracujeme už na odstranění těch drobných závad, nedodělků, které jsme objevili. Věříme, že všechno proběhne tak, aby jsme opravdu za několik dní tuto víceúčelovou stezku už dali k dispozici veřejnosti. Ta víceúčelová stezka, jak už jsem říkal, bude buď to končit nebo začínat tady na areálu zdraví a druhý konec, kam za chvilku dojdeme, nebo za chvilku, protože ono to je necelé 3 kilometry, tak kam posléze dojdeme, tak je v areálu Bohemia dole ve městě. Oproti například krajské cyklostezce, která nabízí nepříliš náročný profil, je nová víceúčelová stezka těžší na projetí i procházku. To převýšení je opravdu velké. Každý, kdo Sokolov zná, tak ví, že dát si takzvaný chemičák, to znamená kopec od chemických závodů nahoru na sídliště Michal kolem Kauflandu, není žádná legrace, takže my už od začátku jsme věděli, že nějaké problémky ta firma, která tuto akci realizuje, tak mít bude. Mimochodem ten nejproblematičtější úsek, to znamená v tom lese právě od chemických závodů nahoru na ulici Mičurinova, tak se nám nepovedlo dát do takzvaných uznatelných nákladů. To je jedna z malinkých částí, která jde přímo za městem, ale musím smeknout před společností, která tuto akci realizovala, protože si s tou akcí poradila opravdu dobře, jsme spokojeni s kvalitou, chodí námi poznatky od občanů našeho města, kteří už si tuto víceúčelovou stezku prošli anebo projeli a ti také nešetří chválou na tuto firmu. V loni na jaře zahájená zakázka stála celkově téměř 20 milionů korun. Bylo to opravdu náročné a my jsme do toho šli ze dvou důvodů. Za prvé, tuto cyklostezku, která opravdu jde napříč největším sídlištěm tady v Sokolově, si myslíme, že cyklisté a i pěší uvítají. A druhá věc je, že se nám podařilo čerpat tady opět eurofondy nebo finance z Evropské unie. Celkové náklady se dostaly na necelých 20 milionů korun, přičemž ten podíl Evropské unie je více než 11 milionů korun. Necelých 9 milionů korun jde z rozpočtu našeho města. Jak už jsem říkal, je tam ta nutná spoluúčast a jsou tam některé krátké úseky, které z nějakých důvodů nebylo možno dát do uznatelných nákladů. Víceúčelová městská stezka zároveň umožní přístup pěších a cyklistů k institucím, školy, školky, službám, nákupní centra a do zaměstnání. Areál chemických závodů a průmyslová zóna Bohemia. Indiánské týpy, sedací vaky, květinové záhony a herní prvky. Tak vypadá nová relaxační zahrada za městskou knihovnou v Hulíně. Kvůli dosavadním opatřením ji bylo možné slavnostně otevřít až nyní. O to se postarali jak zaměstnanci knihovny, tak představitelé města v čele se starostou Romanem Hozou. Původně ještě v době, kdy fungovala tady ta základní škola, které jsem měl tu čest tehdy ještě ředitelovat, která skončila vlastně se svou činností v roce 2000, kdy se ty školy spojily, tak do té doby tu byla normálně školní zahrada, kterou děti využívali pro školní družinu, pro pěstitelské práce, takže jsem byl jeden z posledních, který na tomto pozemku ryl. Postupně však přestala být tato plocha využívaná, proto se město rozhodlo zde vytvořit relaxační zahradu. Její náklady jsou vyčísleny na 1,5 milionu korun, které šly z rozpočtu města. K té dnešní akci se ještě připojila Roska organizace, která se stará o nemocné roztroušenou sklerózou a využili jsme, jednak oni chtěli poděkovat jako nám městu, protože my jim nějakým způsobem taky přispíváme, ale zároveň jsme toho dnešního dne využili k tomu, abychom poděkovali našim pečovatelkám, které pracují v sociálních službách a ta slunečnice od té Rosky byla takovým hezkým dárkem právě pro ně. Nechyběla ani sladkost v podobě městské čokolády a symbolická závěrečná rouška jako poděkování za pracovní nasazení během pandemie. Po slavnostním otevření nakonec zahrada konečně ožila návštěvníky.
Já musím říct, že málo která knihovna se může jak kdyby pochlubit tak nádherným venkovním prostorem a nám to otevírá nové možnosti, jak teda především dětem, jak kdyby představit atraktivně ten svět knih a čtení, že můžeme být na čerstvém vzduchu, můžeme se různě procházet a nemusíme jenom sedět v té knihovně, ukazovat si knížky, ale můžeme to spojit všechno tak interaktivně. Máme tady i bylinky, takže můžeme začít poznávat, aby jsme děti trochu vzdělali, různé atlasy jim ukázat a je to prostě opravdu něco jiného, než když člověk je pořád zavřený v té budově. První velkou akcí, kterou zde knihovna uspořádá, bude právě pasování prvňáčků na čtenáře. Ti si pak budou moci přečíst názvy rostlin, které má zahrada pojmenované podle knih nebo autorů. Od roku 2008 je majitelem zámku a parku Olomoucký kraj. Správa objektu byla svěřena vlastivědnému muzeu v Olomouci. V současné době řeší, stejně jako řada dalších, finanční problémy kvůli koronaviru. Hlavně duben a květen, když jsme měli zavřeno, tak se pro nás negativně projevil na tržbách. Ta ztráta je podle mého názoru tak vysoká, že už nedoženeme. Stejně tak počítáme s vysokou ztrátou za měsíc červen, kdy k nám určitě nepřijedou zájezdy, které tady běžně jezdili, ať už jsou to důchodci nebo jsou to děti, školní výlety, tak to všechno je vlastně, všechno je pase. Vysoká návštěvnost je v parku, stejně jako v arboretu Bělhutě, ale park je pro nás samozřejmě z hlediska ekonomiky spíše ztrátová záležitost než tržební zisk. Ale nicméně taková je situace, s tím se musíme vyrovnat a předpokládám, že Olomoucký kraj nám s tím pomůže. Pokud se týká toho budoucna, tam předpokládáme, že ty tržby teď v červnu, červenci, srpnu budou stabilní, kromě těch zájezdů, o kterých jsem mluvil, že návštěvnost se nám zase trošku srovná do normálu. Přilákat diváky by měly kromě akcí a novinek, o kterých jsme vám už říkali, také koncerty open air. Z těch největších bych vzpomněl třeba koncert nějaký až Dělbo, který chceme dokonce propojit s Jirkou Dědečkem jako s písničkářem, takže takový trošku jiný styl, který děláme spíš v arboretu, tak teď to zkusíme tady. Plákujeme koncert Nikolase Josefa, což je taková hodně zajímavá záležitost, že tam čekáme opravdu návštěvnost kolem 2000 lidí, že ten zájem bude asi obrovský, protože on ty koncerty má opravdu ve formě takového show. Pokles příjmu však není jediným problémem, který v současné době musí v zámku řešit. Pokud se týká těch problémů v parku, tak zůstává samozřejmě největším problémem vysychání a tím pádem velký problém se stromama, protože jenom v letošním roce plánujeme více jak 500 000 korun na revitalizaci parku, což zahrnuje především ořezy a úpravy a kácení z toho vlastně uschlých stromů. Teď zrovna se na jeden dívám, je to nepříjemná zážitost, ale bohužel každý rok se to stále zhoršuje, takže když ten park vypadá nádherně, tak ty problémy tady jsou. Dokonce hrozí zřícení jednoho ze stromů stojícího na břehu velkého rybníka. V současné době je proto ohraničený páskami. V plánu je i revitalizace rybníků. Zřícení na hradu Okoř se nachází zhruba 15 kilometrů severozápadně od Prahy ve stejnojmenné obci. Zájemci se zde poměrně rychle dostanou autem, na kole či pěšky. V současné době probíhá v prostoru této kulturní památky nezbytná oprava a údržba. Zvídavým turistům je však vstup povolen. V současné době je hrad otevřen dle standardních otevíracích hodin, to znamená od úterka do neděle v době od 10 do 16.30. Hrad byl vystavěn v polovině 13. století. Z této doby pochází i polygonální věž s kaplí opevněná hradbou, která doslova hypnotizuje zrak všech příchozích. Svou polohou pod úrovní okolních vrchů je na českém území výjimkou. Ty zříceniny a tyhle ty stavby tak jako tajemně zvláštně na člověka působí. Mě překvapilo, že je ta zřícenina veliká. Představovala jsem si ji menší. Návštěvu zříceniny hradu si můžete zpestřit i túrou po okolí. K dispozici je hned několik dobře značených tras a cyklostezek. Krásný okruh kolem Okoře bych navrhnul po modré značce z Okoře do Libochoviček, dále po zelené podél potoka přes Budeč do Zákolan a pak se vrátit po červené zpátky na Okoř. Velmi netradiční pohled na Okoř se vám naskytne, pokud se rozhodnete vyrazit po modré značce. S tím, že jdete v úrovní věže, hrad tak pozorujete z výšky. Dále doporučujeme pokračovat přes obec Libochovičky. Potom cesta vlastně zpátky po červené k Okoři, na ní je takový známý
železniční viadukt. Po kamenném viaduktu, který byl postaven v roce 1873, jezdí historické vlaky zejména v létě. V jeho těsné blízkosti můžete taktéž obdivovat nový mlýn s překrásnou zahradou. Po pár minutách pak dojdete až k rotundě svatého Petra a Pavla v Buči, postavené v 9. století. David Vilček, Televize Praha. Malá scéna Ústí nad Orlicí je po koronavirové odmlce opět místem, kde se můžete kulturně povznést. Tentokrát je to díky výstavě pod názvem Výběr z tvorby aneb jak šel čas. K vidění jsou více než 30 fotografií od Evy Kovářové. Je to období od roku 2011, to je ten úsek jak šel čas, až do letošního roku, dalo by se říct. Snímků z ještě nezaprášené minulosti se v rámci expozice mohlo objevit více, pokud by se výstava konala v původně naplánovaném termínu. Autorka fotografií a předsedkyně fotoklubu Oko, která na sklonku letošního roku oslaví půlkulaté narozeniny, ale pohotově nabídla pomocnou ruku ve chvíli, kdy už se zdálo, že stěny galerie Malé scény zůstanou holé. Napsala jsem fotoklubu Oko a paní Kovářová se i hned ozvala, že by si udělala vlastně v tom závěru letošní sezóny výstavu. Prostřednictvím zmiňované výstavy mohou návštěvníci zavítat na místa, kde ještě nikdy nebyli, nebo si perspektivou autorky prohlédnout lokality známé, ale v pověstném jiném světle dříve nespatřené. Pár fotografií je z Ústí nad Orlicí, něco fotografií je z Litomyšle, něco z Brna a pak moje oblíbená Itálie. K fotografii měla Eva Kovářová blízko v podstatě po celý život. Soustavněji se své oblíbené kratochvíli začala věnovat v době, kdy se stala členkou fotoklubu Oko. Tehdy se také na veřejnost dostaly její snímky. Ty jsou v autorčině podání z drtivé většiny vyvedeny v barvě. Je to pro mě jako veselý a ta černobílá fotografie, no někomu to sluší, já se v ní necítím, takhle to řeknu popravdě, jo, proto je to takhle. A takhle to možná bude i po skončení výstavy, kterou je v Orlicko-Ústecké Malé scéně možné navštívit do 30. června.